Vážení rodiče, milé děti, vstupujeme do předvolebního období, kdy vám kdekdo bude slibovat všechno možné i nemožné. Prostě takové politické pohádky. Ani já vás nechci o své pohádky ošidit. Nejsou sice moc politické, ale napsal jsem je sám a bez zahraničních poradců. Jsou to pohádky o obrech. Ono jich tam za stolik nevystupuje, za to se to jimi jenom hemží. Nabízím odměnu tomu, kdo na to přijde a přesně ty obry spočítá. Možná nejsou ty moje pohádky úplně pro děti. Bylo by nejlepší, kdybyste je četli anebo poslouchali společně. Budu se těšit, že se budeme na sklonku léta a začátkem podzimu potkávat v našem regionu. A zatím vám přeju příjemnou zábavu s pohádkami o obrech.